je středa a je už něco okolo 7:30 a já jsem si tak před 8:30 zadělala na těsto na knedlíky, budu dělat porůvkama. A byli jsme teď s Toušem na procházce, takže jsem tady teď polehává a já se půjdu pustit do těch knedlíků, tak vás vezmu sebou. Je to klasický těsto, když tak dám pak recept dolů tady pod popisek. Jo, a jenom mám na sobě jenom sportovní podprsenku a kraťasy, protože venku je asi 1 000 000 stupňů a je mi hrozný vedro. I když tady mám zaplej teď větra v obyváku, tak u toho vaření si myslím, že mi bude docela vedro. Teď tu ležíme s Toušem na koberci a odpočíváme, protože je venku hrozný vedro. Víte, Toušku. Ještě bych to video chtěla sestříhat dneska, ale uvidíme, jak se nám to povede, viď? A venku je teda katastrofa. Já to mám teď, jestli tady slyšíte nějaký randál, tak já to tady mám teď větrák, takže za to se omlouvám, ale tady se momentálně v tom bytě jinak nedá být bez ne. Než bez toho, takže tady máme takhle větráček a ukážu vám naši největší novinku v bytě. Tak a naše největší novinka v bytě je tady teď to obrovský zrcadlo. Já jsem k tomu takhle dala kyčku a teda teď tady máme ne úplně moc hezky ten větrák, ale je naprosto úžasný. Pořídila jsem ho v IKEA. A měli ho ještě v té sekci jakoby zlevněný zboží, protože tady to bylo vystavený. Tak bylo, tam byla ještě nějaká menší sleva a jsem s ním naprosto spokojená. Už skoro 1,5 roku jsem se koukala po nějakém takovýmhle obřím zrcadle a konečně jsem ho našla. Za nějakou normální částku, není nic přehnanýho. Ale musela jsem teda, když jsem se ho chtěla pořídit, tak nám se samozřejmě do auta nevejde. Takže jsem ještě, kdy to bylo, minulý týden v neděli, jsem ještě musela volat tátovi, aby přijel na Černiak a to zrcadlo jsme do toho auta dali, protože oni mají Audinu kombíka, takže to auto je takový jako delší, ale to bylo prostě, já když si něco usmyslím, tak přesto jako nejede vlak, no, takže ještě díky bohu, že mám tak hodný tátu a že to se mnou Honza přežil, no, v týke, protože to bylo úplně jako, že ne, bez toho prostě neodejdu. Takže s toho mám hroznou radost, no. A že jsme si teda koupili nový povlečení a prostě radlo jedno. Tak to vám taky můžu teď ukázat. Tak a koupili jsme si tady ty dvě prostě, nebo tady ten vzor, takový proužkatej, dvě. A pak jsme si koupili tady to bavlněný, 100% bavlněný prostě radlo. My ty prostě radla s IKEA máme rádi. A je teda 100% bavlněný, takže doufám, že bude v pohodě, ale není úplně jakože takový plný, má takovou jakoby texturu trošku, tak jsem na to zvědavá. Ale to je přesně důvod, proč já prostě nemůžeme chodit do IKEA, ani jeden, ani já, ani Honza, protože po každý prostě musíme odjet buď s nějakým prostě radlem, nebo s nějakým povlečením, nebo s něčím takovým, protože jsme začínali, když jsme spolu začínali bydlet, tak jsme měli jedno prostě radlo, jedno povlečení, tak dobrý a teď už spolu, teda už bydlíme další dobu, ale začíná se nám ta prostě radlová a povlečovací kategorie jako zvětšovat v domě, nebo v bytě. Takže tak. Teď to tady úplně krásně ovíjí mě i Teuše, takže to jsme oba dva teď spokojený. No a tenhle týden se úplně zajímavého upřímně nedělo, protože prostě to bylo práce, domů, stém na hodinu ven, uvařit, jít stém ven a jít spát, no. Takže myslím, že jsem natáčela akorát ve středu, protože jsem dělala borůvkové knedlíky, tak to bylo paráda. To jsem měla na to hroznou chuť a tak jsem je konečně udělala.
Včera jsme si dělali kveče, ve čtvrtek jsme grilovali s našima a včera jsem dělala kveče carbonara, tak ty se mi povedly, nebo takhle. Já jsem udělala 90% práce, což je ten začátek, jakože nakrájet, smažit, dát bílky od žloutku, nastruhat parmazán. A co tam bylo ještě? Jo, a ještě udělat těstoviny a pak Honza vlastně přišel, dal to všechno dohromady a bylo to hotové. Takže tak, a hlavně máme teď doma úplně, je pardon, co ten prst? Hlavně teď doma máme úplně gigantický parmazán, který jsme si přivezli z Itálie, má asi 100 gramů a je naprosto famózní, jako. Hlavně ta cena, jo, to stálo 100 gramů, stál 15 euro, ani ne, možná 14. U nás koupíte 100 gramů za 89 korun, jako. Takže, a hlavně to je pravý, ten prost. Hlavně je to pravý italský a prostě je to úplně, já se tam chci vrátit. To já se tam chci hrozně vrátit do té Itálie. Pasta, pizza. To je úžasný tam. Tak ahoj, dneska máme pondělí, je něco okolo 17:30 a už jsem doma. A jenom mě zajímala jedna věc. Teď jsem krájela cibuli a bůlela jsem jak u nějakého smutného filmu. Já nechápu. To je hrozný. Jestli máte někdo nějaký trik, namáčala jsem si i nůž do studené vody. A absolutně vůbec nic nepomohlo. No ale proč to říkám? Protože tenhle vlog bude asi plný jídla. Protože si akorát dělám francouzský brambory do práce, on je teda Honza nejí, takže a já jsem na něm měla hroznou chuť. Takže si je dělám aspoň do práce na zítra. A dneska budu k večeři asi dělat jenom salát Honzovi s lososem. A já si tam dám kuřecí maso, protože lososa nejím večerního, nebo takhle mě ryby jakoby udělaný nechutnej. Budu dneska asi dělat nějakou buchtu s meruňkama, protože naše se vrátili od babičky a přivezli plno meruňek. Jako kejte tu řasinku, jak mám na prstech, jo. A máme doma meruňky a potřebuje nějak rychle zpracovat, protože už jsou takový jako akorát si myslím, co se týče jídla. Ty hoši, ahoj. Ty jo. Jsem v té kapce měla pro něj do budutku, takže proto mi chtěli, že na to, že se budeme pustit asi do nějaký buchty. Tak ahoj, dneska máme středu. A já jsem včera nic natáčela, protože nebylo úplně nic zajímavého, co natáčet. Přišla jsem domů, šli jsme s tam na veterinu. Šli jsme z veteriny, šli jsme na procházku a najednou bylo kolik, asi 7:30. Pak přišel Honza ze zápasu a najednou jsme šli spát, takže teď je takový, máme takovou rutinu stereotypní a úplně není nic zajímavého natáčet. Ale dneska je teda středa. Já se pak chystám dělat cheesecake a většinou na ten základ používám teda bebečka. Čo je? Když tu takhle lehnu? A bebečka, ale tentokrát mi mamka poradila, že si minula, když to dělala ona, takže si koupila tady ty sušenky od Sedity. A jsou teda karamelový. Tak jsem na to zvědavá, jestli to bude takový jako jinačí a bude to jako chutnější, protože já dělám takový ten klasický cheesecake, i když se tentokrát na to chystám dát borůvky, co mám ještě zbytek mrazáku, tak jsem na to zvědavá a ukážu vám recept, nebo ukážu vám postup a recept bude pak nejspíš na blogu, takže pak vám ho dám dolů do popisku, abyste měli přesně co a jak, ale já většinou, ona je hrozně moc způsobů, jak to dělat a já většinou prostě co koupím, tak to tam do toho většinou dám, takže buď to jakoby dělám z tvarohu, vždycky tam je teda zakysená smetana a pak nebo tam dám Philadelphia a nebo to je asi všechno, takže většinou to tak jako míchám, co zrovna koupím a co mám v lednici. A teda musím říct, že to počasí, co bylo teď venku, jak bylo poslední 3 dny hnusně, tak to úplně na mě padlo a vůbec jsem neměla jako energii něco dělat a na něčeho se pouštět, pozoru, to je už je co dělá.
Takže teď jsem úplně ráda, že dneska už teda vysvětlo konečně jako sluníčko a je tam tak jako hezky a teplo a je to fajn. A ještě vám ukážu můj outfit, protože je sice hrozně jednoduchý, ale hrozně příjemný a myslím, že takový klasický, hezký. Mám tady to bílé tričko ze Zary, to uvidíte v holu, ale holu či uvidíte dřív než tady ten vlog. A pak mám tady ty mom jeans. A k tomu jsem měla dneska adidasky a ty svoje oblíbený brýle se sosu černý. To už jim ještě dáváme mailu navíc před procházkou. Celou dobu ho teď jedla, jo? Celou dobu. Ten pes mi to snad dělal na schvál. No. Tata už jede nebude. Chceš to? Tohle si dá. Nejrostomilejší věc na světě je, když Teo jí meloun. Tento jí, jak kdyby jedl cement. Jak to úplně chroupe. Kdo přijel? Přijel táta? Tak běž ke dveřím, běž, hodem. Tak ahoj, dneska máme o týden později, co já jsem se tak k tomu cheesecakeu ještě nedokopala. Protože pak už mi nějak nebylo dobře v ten, podle mě, čtvrtek, minulý týden. A jsem mu chtěla říct, mi přišla mi, nebo objednávala jsem si na, no če, objednávala jsem si na Actinu pár věcí a přišla mi, nebo to, co jsem si objednávala, přišla mi spirulína, tak jsem na to zvědavá. A chtěla jsem vám tady ukázat first impression. Tak uvidíme, jaký to bude. No, je to nějaká morská řasa. Ale je to prý dobrý, je to dobrý antioxidant, má to dostatek bílkovin a tvoří lepší tvar, lepší. Počkejte, já to donesu. To bude lepší. Tak vypadá to teda takhle. Je to nějakých 80 gramů a stálo to myslím, že 120 korun nebo 130. A je to jo, ze sladkovodní řasy a má to vysoký obsah bílkovin, antioxidant, podpora hubnutí a tvorba svalové hmoty. Tak jsem na to zvědavá, no. Pije se to teda a buď to můžete vypít v džusu, anebo jenom ve vodě to rozmícháte. Ale nesmíte to míchat kovem, takže nějak ideálně tady píšu do nějakého shakeru. Jedna čajová lžička. Tak to budeme asi zkusit. Tady máme shaker, to je teda Honzův. Já taky věc úplně nemusím, ale říkala jsem, že to zkusím, když je to ten antioxidant a má to hodně bílkovin. No co je? A já se hrozně takových věcí pět... No co je, prosím tě, tam nikdo není. Počkejte. No. Ne, nesmím se toho bát. Byl asi šílený. No, on možná smrdí ten shaker, ale... Takže to radši sundám z toho shakeru. Já musím, on se to motá. Ne, to nesmrdí ten shaker. No. Je to zdravý, Karolino. Je to zdravý. Že to má tu pěnu hru, to nemám ráda. No nesmí to moc chutnat, no asi. Třeba chlorela byla dobrá, jakože z začátku se mi to taky dělalo, jako navalovalo, ale člověk se pak zvykne a musí to fakt jako my jsme teda měli ty tabletky, co se koušou, nebo ono se říká, že nejlepší to kousat, protože se vám to líp střeba. A to bylo fakt, to už pak bylo jako v pohodě, i ráno, i večer, to už mi úplně nevadilo. To uvidíme, jestli to budu pít každý den upřímně, protože je to hnusný.
Možná to zkusím do toho džusu, ale bych si neskazila pak džus. No nic, dáme tomu týden. Uvidíme, jestli to bude mít nějaké lepší účinky. No ale co jsem chtěla ukázat ještě z toho aktinu. Jo, aktinu. Objednávala jsem ještě zvu nějaké proteinovky, co to měly. Ty byly teda docela dobrý, když nějaký Barbs, nějak se to takhle jmenuje. A to vám však dám dolů do popisku. Objednávala jsem teda 3 příchutě. Cream and cookie, hazelnut a myslím, že white chocolate and kokos. Už taky budete mi dole v popisku. Jsou docela dobrý. Říkají všichni, nebo hodně lidí doporučovalo to cookie and cream a to mě to úplně neoslovilo. Přišlo mi, že tam hrozně cítím ten protein v tom. Ale mě teda nejvíc asi chutnal ten hazelnut něco, ale nevím už, co to bylo. No a jako další věc jsem si tady koupila tady ty tapiokový perly. Tak zkusím udělat, chtěla jsem zkusit udělat ten tapiokový puding, to je něco jak ten chia puding, ale teda akorát bílej. A jo, připravu pudinko tady, jo. Tak to jsem chtěla. Pak jsem si tady koupila tady ty takové drcené boby, nepražené, do jogurtu, do ovesných vloček, třeba do palačinek by to mohlo být dobrý, nebo do dolívanečků. A nebo jsem si říkala teď do toho cheesecakeu, ale bych ho tím nezničila, to asi radši dávat nebudu, ale že tady mají smoothie, posyp na kaši, anebo je veganská myšlina. Tak jsem si říkala, že vyzkouším a tady tu značku už jsem hodněkrát viděla a teda nikdy jsem ji podle mě neviděla v obchodě, že by prodávali. A jako poslední tady mám tady ten doplněk stravy, nebo ten doplněk stravy, to je já doplňuji stravy v kapslích. Zinek přispívá k udržení normální hladiny testosteronu v krvi, horšík přispívá ke snížení míry únavy a vyčerpání. A to si teda dávám, tady píšou 4, ale si dávám 3 kapsle jenom, protože na tom aktinu doporučovali jenom 3 a ideální to je buď 30 minut před spánkem, anebo 2 hodiny po jídle ideálně, ale beru je teda večer, protože vlastně jakoby to tělo má, nebo ty tady ten doplněk stravy, má ulevit jakoby tělu a má si jakoby odpočinout. A proč jsem si to pořídila, nebo takhle. Já posledních 14 dní jsem hrozně špatně večer spala, jakože jsem nemohla prostě usnout, i když jsem byla unavená, prostě furt hlavě se mi něco motalo, ohledně buď práce, nebo tady YouTube nebo blogu, takže furt jsem jako musela přemýšlet a to teda mám, i když mám třeba v práci hodně věcí, co musím dělat, tak prostě vždycky mi začne večer šrotovat ten mozek a já prostě nedokážu vypnout a nedokážu usnout. Takže to byla taková věc, kterou prostě mi jako vadila, protože vlastně pak jsem třeba usla až hodinu a půl potom, co jsem si šla lehnout a ráno jsem měla zase problém vstát a byla jsem taková unavená. A Honza právě bere hořčík teda. A říká, že jsem potom hrozně dobře spí, tak jsem to zkoušela taky a musím teda říct, že jsem večer občas jsem teda měla taky problém usnout, ale prostě jsem spala jakoby celou noc, že jsem se třeba ani neprobudila, neprobouzela a takhle. Musím si dělat něco s těma pásama, to je hrozný. Že jsem se v noci neprobouzela a v klidu jsem jako se vyspala až do rána, ale vzhledem k tomu, že jsem mu to nechtěla jíst, tak už dávno předtím mi doporučovala Honzova mamka právě tady ty kapsle a ono to prý musí mít nějakou tu hodnotu, to MG nějakou určitou, aby vlastně jakoby aby to mělo nějakou jakoby působnost na to tělo a právě jsem na tom aktinu jsem je právě jakoby našla tady ty, tak jsem si říkala, že zkusím tyhle a je to jakoby minerály a slouží to na recovery, jo. Jak se tomu řekne česky? Na obnovení svalů, testosteronu a spánek. Tak včera jsem měla, myslím, že jo, včera jsem měla poprvý a spala jsem, ani nevím, jsem usla včera. Spala jsem dobře, takže uvidíme, no, jak to bude pokračovat a snad to bude lepší, no, protože všichni asi víme, jak je nepříjemný, když člověk nemůže večer usnout. Takže tak. Já jdu něco nafotit na blog, co potřebuji. Už mám napsaný popisek, ale
Ještě jsem nebyla schopná udělat fotku k tomu dneska. A půjdu udělat ten cheesecake. Takže korpus už jsem si sušenky už jsem si rozmixovala, dala jsem je společně s máslem a dala jsem je do drtové formy. A na to těsto, nebo na ten základ budeme potřebovat sýr Philadelphia, nějakou zakysanou smetanu, trochu mouškového cukru, 3 celý vajíčka a jeden žloutek a všechno to smícháme pěkně dohromady. A teď počkáme 10 minut, jenom aby se to odleželo. Dáme to do trouby. Co je to uží? Co je? Do petky. A je to dokonale tenké, pečené. Cibule mají hořčice. Já jsem milovník bambůrek. A teď si myslím, že jsem to dost omezila. Měla jsem naposledy bramburky. Ani nevím, kde už. Co tam pačka tady? Co tam pačka tady? Je tam hnusně, vidí venku. Tak ahoj, dneska máme sobotu a já se akorát chystám do divadla s Honzovou mamkou. Teď jsem se nějak nachystala, omlouvám se, jestli tady slyšíte větrák, ale momentálně se v tom bytě nedá jinak žít. A jenom jsem vám chtěla ukázat, co si beru na sobě, je to takový jako pohodovější divadlo na Václaváku. A mám na sobě tady tu helenku ze Zary, pod tím mám jenom bílý tílko, tady tu bílou sukni, tu mám taky ze Zary. A tenisky, protože jsem si úplně nechtěla brát otevřený boty, teď ještě budu řídit, takže tak. A jdeme na Líbánky na Jadranu, tady je tam Eva Holubová a Bob Šklepr, tak už se na to těším, protože mám oba dva ty herce ráda a účastníky zájezdu úplně miluju, takže doufám, že to bude sranda. Tak hra akorát skončila a musím teda říct, že to bylo naprosto boží. Tak už jsem se nezasmála v divadle, nedlouho jsem teda nebyla v divadle, ale... Čekaj, se tady zapíná. Takže to bylo naprosto úžasný, ale to světlo je tady šílený, takže vždyček si pokecáme doma. Teuši, on přijde, neboj, prosím tě. Tejo, kde je táta? Opět z auta. My se akorát teď chystáme do Prohonického parku. Tady jste už jen na procházku. A pak se asi zajdeme někam na oběd, no. Dneska už se už jak nám stával 7 a vydržela jsem toho jeho kňučení, tak do 8 jsem se v ním vyrazila ven. My God. Jinak to divadlo včera úžasný, všem to doporučuju. Jak jsem říkala, podle mě už včera tak dlouho jsem se už nenasmála, 2 hodiny v kuse, takže to bylo úplně parádní. Úžasné obsazení, Holubová, Bob Šklepl a pak 2 herci, jeden z Ordinace a jeden z Ulice, no. Jo. Takže fakt super. A lidí bylo teda narváno, byly povinné roušky, takže 2,5 hodiny jsme měli povinné roušky, ale tak ono se to dá nějak prostě vydržet, když musíte, no. Ale a vlastně mohli jsme mít i pití jakoby při tom představení sebou, to jsem byla celá překvapená, ale tak ono, vzhledem k tomu, že máte ty roušky, tak ono by to asi úplně jinak jako nešlo, no. Ale v klidu, prosím tě. To je hrozně nervóza. A to je asi všechno. Byli jsme v ABCčku, podle mě, na Václaváku, tam dole, nebo tam nahoře teda. A chtěla bych asi chodit takhle častěji, no, protože to je fakt super. Takže recenze 100%, doporučení 100%, fakt úžasný.
A my jdeme, nebo my jedeme do toho parku, viď? A já jsem se akorát teď nachystala do práce, ukážu vám, co mám na sobě. Tak mám na sobě tady to tričko černý ze Zary, tady ty bermudy a vezmu si k tomu asi nějaký jenom sandálky, protože venku je zase teplo. Tejo. Tejuši. Tejuši. Tejo. Víš, jdeme pryč, takže na nás naštvaný. Tak a já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Bude takový roztahanější vlog. Upřímně myslím, že během 3 týdnů dokonce. Mm-hmm. A protože máme takovou klasickou rutinu, kterou prostě teď nějak dodržujeme a nějak se jako často nemění. Tak a já budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu. Popřípadě tady dolů na YouTube a uvidíme se brzy u dalšího videa. Ahoj!